Já musím říct, že mě štve kultura politických debat v České republice, protože mně přijdou extrémně komplikovaný, jak oni vymýšlí furt nějaký pičoviny. A teďka vás rozdělíme na dvě skupiny a tato skupina půjde na výlet na Pradě, tato skupina se zatím bude povídat o budoucnosti světa a kdo vymyslí pět slov, které ho nejvíc charakterizují, tak dostane dort. Jako to jsou debaty v České republice. Dělají z toho reality show, ale tak když už, tak bych to udělal pořádně, jak je třeba taková ta show, jak jsou na těch křeslech, ti porodci a někdo zpívá, oni když máš tlačit, tak se jim to křeslo otočí, aby se podíval to zpěváka. Tak v prezidentské debatách by to mohlo být naopak, že když diváka už jako sere, co ten politik říká, tak se tlačítko a to křeslo se otočí zády k němu. Když už show, tak pořádnou. No. Já bych udělala to circle, akorát, že bychom jim neřekli, že se to nikam nevysílá, takže bychom je prostě zavřeli každýho do své místnosti, ať si dělají, co chtějí. A v dost circle můžeš předstírat, že seš někdo nejseš. Takže třeba Babiš by mohl předstírat, že nebyl agentem STV. A to už dělá vlastně. Hele, a mimo svatou trojici by si ostatní dali prostřeno. Celý rok by museli všichni